Wilbur Smith, Řeka bohů. Aton zamrkal očima jako korálky, vsazenými hluboko do tukových polštářů, a pak je zvedl od desky Bá, která ležela na stolku mezi námi. Obrátil pohled na dvě malé princezny z Tamosova královského domu, které vesele dováděly nahé v průzračně čisté vodě laguny. Už nejsou děti, poznamenal nonšalantně, beze stopy lascivního zájmu. Seděli jsme naproti sobě v otevřeném altánku pod střechou z palmových listů, postaveném u jedné z mnoha lagun stojatých vod velké řeky Nil. Pochopil jsem, že jeho zmínka o dívkách byla pokusem odvést mou pozornost od svého dalšího tahu kameny Bá. Aton nerad prohrává a často využívá nejrůznější triky, jen aby dosáhl vítězství. Aton vždy zaujímal jedno z nejvyšších míst na mém seznamu dlouholetých vzácných přátel. Byl stejně jako já eunuch a kdysi sloužil jako otrok. Dlouho předtím, než dosáhl puberty, si jej jeho pán vybral pro výjimečný intelekt a pronikavé duševní schopnosti s cílem dále je zušlechťovat a ochránit je před znehodnocením vinou libida. Aton představoval nesmírně cenný majetek a tak jeho pán povolal nejlepšího lékaře v Egyptě, aby provedl kastraci. Atonův tehdejší pán zemřel již před mnoha lety a někdejší otrok dosáhl velmi vysokého postavení hlavního komořího faránova paláce v Tébách. Kromě toho stojí v čele rozsáhlé špionážní sítě a řídí velký počet informátorů a tajných agentů rozmístěných po celém civilizovaném světě. Existuje jediná organizace, která překonává tu jeho, a tato organizace patří mně. V oblasti špionáže, stejně jako v mnoha jiných oborech, panuje mezi mnou a Atonem přátelská konkurence a jen málo co nám poskytuje větší potěšení a uspokojení, než získat nad soupeřem převahu. Nesmírně rád tráví čas v jeho společnosti. S Atonem je vždycky dobrá zábava a často mě překvapí bystrým postřehem či dobrou radou. Příležitostně zkouší mé schopnosti při hře Bao. Nad hrací deskou obvykle nešetří chválou a většinou však slouží jen jako vhodný doplněk mého génia. Nyní jsme si oba prohlíželi Bekatu, nejmladší z královských princezen. Při pohledu na ni byste ani nepoznali, že ji od starší sestry dělí téměř 2 roky, neboť byla na svůj věk hodně vysoká a na hrudi se jí již nalévala ňadra, jejichž bradavky v chladné vodě laguny výrazně stvrdly. Byla štíhlá a pružná jako proutek a nikdy neměla daleko k smíchu, ovšem na druhou stranu se vyznačovala divokým temperamentem. Vznešené rysy tváře jakoby vytesal nejlepší sochař. Úzký rovný nos, silná kulatá brada, jemně vykroužené rty. Husté vlasy se na slunci leskly záblesky lesklé mědi. Dědictví po otci. Červený květ ženství se u ní sice ještě neobjevil, věděl jsem však, že tento den se kvapem blíží. Mám Bekatu velmi rád, ale popravdě musím přiznat, že k její starší sestře cítím o vlásek silnější lásku. Tehuty je z obou sester nejen starší, ale i krásnější. Kdykoliv se na ní podívám, zdá se mi, že znovu vidím její matku. Královna Lostris
byla největší láskou mého života. Na rozdíl od svého přítele Atona jsem byl vykleštěn teprve poté, co jsem dosáhl plného mužství a poznal potěšení ženského těla. Pravda, má láska Lostris nedošla fyzického naplnění, neboť jsem byl vykastrován dříve, než se narodila, o to však byla intenzivnější, protože ji nešlo uspokojit. Od dětství jsem je vychovával a doprovázel po celý dlouhý a radostný život. Radil jsem jí a vedl ji, štědře a bez váhání jsem s ní sdílel všechny své znalosti a schopnosti. A nakonec jsem ji držel v náručí, když umírala.